mu to. Čo jeď, vole. Zenoma je to Audi, že? Má. Už jo, vole. No nechal předjet, vole. Co je? Co je? Čo to je to? Že to je trochu zasněžené, vole. Čekaj, já ti tam nejcete. Už to louplo do toho. Začal do pola? Jo. Pozor, lehce, ručka! A jde. Jsme jim ujeli jak nic, co? Zimil, co je to za